Možná už jste se s tímto zvukem setkali na začátku nebo na konci jógy, ale nevím, jestli jste se setkali nebo jste vyzkoušeli dělat celou meditaci na základě tohohle zvuku. A než přijdeme k této meditační technice, pojďme si nejdřív říci o tom, jak to vzniklo a co to vlastně OM je. Když jsem byl v Indii, tak mi všichni říkali, že OM je mocný. Nebo jsem slyšel, že právě z OMu vzniknul vesmír, že to je Bůh, že to je to naše stvoření, že tady z toho zvuku vzniklo všechno, co tady máme. Asi nejdůležitější fakt ohledně OMu je to, že ta pravá výslovnost se ztratila někde v překladu. Takže správně se nemá říkat OM, O a M, ale mají se říkat tři písmena a těma jsou A, U, M. Jaký zvuk vlastně vydáváme je hodně důležité, protože tato meditace je na tom i postavena. Každý ty písmena, který jednotlivě říkáme, mají určitou frekvenci a určitou vibraci, která ladí vnitřně to naše tělo. Samotná meditace se skládá ze tří písmen. A, U a M. A stačí vlastně postupně zavírat pusu, ty naše rty. Takže když začneme od toho Ačka, tak postupně pak zavíráme rty a přirozeně začneme vydávat ten zvuk U a M. Pojďme si to zkusit.
potom, jakmile dokončíte tu meditaci, tak ještě se zkuste procítit do toho těla, jestli tam sledujete nějakou změnu. A zapomeňte na ty myšlenky, nepřemýšlejte o ničem ostatním, jenom se zaměřte na to své tělo, jestli tam vidíte nějaký rozdíl oproti tomu, jak jste se cítili předtím a jak potom. Je teda jenom na vás, jak dlouho budete tady tu meditaci dělat, jak často ji budete dělat, ale je to jednoduchá a mocná technika, která určitě funguje. Vyzkoušejte si ji a sami uvidíte a poznáte,